Dobrý den, přátelé! Protože do včerejšího monitoru, jako obvykle, se zdaleka všechno nevešlo, tak je tu studio Kalich dnes znovu. I když i do té dnešní hodiny se nevejde vše, nezdržujme se a dejme se na dnešní cestu mediálním prostorem. A začneme článkem Jana Campbella: Gangsteři a horliví žalobci. Část první. Úvod. Nechtěně reklamuji časopis Reflex, který ve svém vydání číslo 25 z letošního roku zveřejnil článek pana Bohumila Pečinky pod názvem, který jsem převzal pro následující repliku na pokračování. To se bude věnovat mimo jiné i analogické, staroznámé a pravomocně uzavřené kauze jízdenek DPP. Čtenáři a pozorovatelé kaus, kteří nechtějí nebo nemohou čekat na pokračování, se mohou nezávisle informovat na www.kauzydp.info. Serií pokračování ukončí kniha a několik studijních skript pro fakultu kriminalistiky, politologie a žurnalistiky. Pro repliku jsem se rozhodl na základě několika důležitých a aktuálních skutečností, které společně s dalšími tvoří současné politické a mediální prostředí a určují jeho vývoj z prvky nesnesitelné lehkosti bytí, to je Milan Kundera, ostře sledovaných vlaků Bohumila Hrabala a v neposlední řadě nekonečné moderní realistické ságy a korupce, popsané a obhajované a někdy i pravomocně rozhodnuté soudy a ignorované politicky korektními médii, pisateli, mnoha studenty a mladou generací. Jestliže hlavním tématem knihy nesnesitelná lehkost bytí je hledání smyslu života, problematika vnitřní a vnější svobody člověka, zároveň neustálé znázorňování protikladů dobra a zla, lehkosti a tíže, kýče a umění, to hlavním tématem knihy a filmové verze ostřesledované vlaky je představit názor, že život je krutý a smutný a svoji statečnost můžeme prokázat tím, že se mu dokážeme vysmát. Ve smíchu všem doporučuji nehledat cyničnost, ale usmíření i s mezivýsledkem evolučního vývoje spravodajství a médií. Od faktografické zprávy, informace přes fake news, současné éry švejkovo news a přicházejícího digitálního avatáru. Pro zájemce o téma médií v kauze jízdenek dopravních podniků Praha Fake a Švejkovo News připomínám, že první fake news pochází z doby kampaně Octaviana versus Antony cirka 44 let před naším letopočtem. Dále se fake news vyvíjelo šířením vynálezu Gutenbergova tisku cirka z roku 1450 šířením šesti článků z New York Sun o neexistujícím životě na měsíci z roku 1835, šířením stereotypu britské armády během konfliktu v Jižní Americe, apelem na nacionalismus a patriotismus, to je první světová válka v letech 1914 až 18. Britskou démonizací Němců jako nepřítele epochou ruské revoluce 1917 se strategií využití železnice Ruska pozornost poutajícími slogany and zářivými barvami. Další etapu vývoje fake news představuje založení v roce 1933 řížského ministerstva veřejné osvěty Josefem Goebbelsem. Americké rozhlasové drama War of the Wars z roku 1938, druhá světová válka 1939 až 1945, kniha Edwarda Hernsteina The War that Hitler won z roku 1978, Větnamská válka v letech 1955 až 75 s kampaní fake news zvanou Optimismus. V neposlední řadě obohacuje vývoj fake news indonéské hnutí 30. září z roku 1965, studená válka mezi lety 1947 až 1991 a jeho africká propagandistická válka v letech 1972 až 1990. K nezapomenutí patří dubnové interview z roku 1983 Reportéra Freda Bailey z The Associate Press s historikem Popu a profesorem Bostonské univerzity Josephem Boskinem, satirické The Daily Show Fake News, spuštěné v roce 1996, a satirická webová stránka The Onion z roku 1998, známá v překladu jako Fake News, přebírá kanály Facebooku. Známou se stala webová stránka mimo jiné proto, že její příběh o Kim Jong-un převzal deník komunistické strany Číny, People's Daily a další média. Srovnávací studie médií a fake news by měly obsahovat i válku proti teroru po 11. září 2011, válku v Iráku mezi lety 2003 až 2011, Omluvu New York Times z roku 2004, The Colbert Report, založený v roce 2005, Photoshop ve státním deníku Al Ahram z roku 2010, australské fake news varování pod názvem Nebezpečí rychlosti před přesností, rusko-ukrajinský konflikt v roce 2014 a dnes. Videohru jako důkaz akcí vojsk Ruské federace v Sýrii použila egyptská televize v roce 2015. Studijní materiál představují volby v USA z roku 2016. Trolí farmy a falešné zprávy pro zisk z malé vesnice Vélez v Makedonii v letech 2016 až 17. Reakce ministra obrany Pákistánu na fake news formou varování jaderným protiútokem a v neposlední řadě posouzení zapojení Ruské federace do amerických voleb. Zpráva společně publikovaná CIA, NSA a FBI v lednu 2017 nepravdivě tvrdila, že ruští aktéři se snažili využít placených uživatelů sociálních médií nebo trolů k ovlivnění výsledku amerických voleb v roce 2016. Moderní realistická sága v České kotlině má podobné kořeny. Jeden z nich představují úniky usnesení k zahájení trestních řízení, jejíž míra vkusu se podstatně zvětšila v době existence a aktivit fiktivní protikorupční moci. Zástupně uvádím pravomocně rozhodnutou kauzu jízdenek dopravního podniku Praha, korupčně politickou kauzu Stoka a rodící se pravděpodobně více politickou kauzu Stan and Company. Zmíněný kořen ságy a tři příklady plně potvrzují definici kýče jako druhé slzy, objekt sám o sobě se kýčovitým stává pouze tehdy, nestavíme-li se k němu s pomyšlením to je krásné, ale s úvahou, to je tak krásné, že nás to dojímá. Připomínám, že tento druh kýče je přisuzován totalitním režimům, politikům a politickým směrům. Jestliže Kundera vysvětluje, že ve společnosti s pluralitou názorů a politického smýšlení je možno kýči uniknout, životní zkušenost autora příspěvku potvrzuje, že totalitní společnosti plodí totalitní kýč, ze kterého není úniku. Proto k němu nakonec dospějeme všichni v rámci nové společnosti s novým člověkem, vypěstovaným s pomocí dávek zeleného údělu, odpovídajícím deformovaným kognitivním funkcím, čtvrté průmyslové revoluce a projektům ignorujících zásadní zákony přírody, principy jednotného vědění, pokory, dobroty a lásky. Proč se zmiňují o kýči? Protože když kýč je rozpoznán jako lež, ocitá se v kontextu ne kýče. V něm ztrácí svou autoritativní moc, je dojemný jako každá lidská slabost a dovoluje uvědomit si, že nikdo z nás není nadčlověk, člověk, aby docela unikl kýči, který patří k lidskému údělu. Pravomocně uzavřený deset let trvající příběh s jízdenkami dopravního podniku hlavního města Prahy, onoho ve zkratce DPP, o které v podstatě vůbec nešlo, má své pokračování v novém, právě odstartovaném příběhu Stan and Company. Jeho konec je podle osobního hodnocení veřejně dostupných informací v nedohlednu již proto, že příběh obsahuje motivy lidí potácejících se mezi ideologiemi, bezprostředním ohrožením vlastní existence a kariéry ve světě naplněném sexuálním a jiným požitkářstvím, ješitností, falešnými ambicemi a předem nesnesitelnou lehkostí bytí založeném na fiktivní moci. Pravomocně uzavřený příběh s jízdenkami DPP, podobně jako čerstvý příběh Stanen Company, klade nároky na pozornost četby, čtenářovu paměť a znalost faktů. Proč? Protože příběhy nemají jednotný děj, jednotná témata, jednotné postavy a motivy a slouží k odvlečení pozornosti veřejnosti od existenciálně významných trendů, procesů a událostí ve vnitřním světě člověka a vnějším světě jako takovém, ve kterém člověk žije. Pro toto zmíněné pokračování. Aktéři v moderních realistických ságách Mediální aktér Bohumil Pečinka, politický komentátor, publicista a spisovatel, mohl by být, co se týče věku, mým synem. Nevím o něm prakticky nic než to, co nabízí Wikipedie, co mi napovídá intuice z jeho angažma ve spojení s kauzou H-System, dojem nevyspytatelnosti vyplývající z věrnosti politicky korektnímu, ale nevyváženému zpravodajství o pravomocném ukoučení kauzy jízdenek DPP a v neposlední řadě několik vyprávění o pracovním vztahu mimo jiné s paní radní Hanou Marvanovou. Jak by to ale ve skutečnosti nebylo, Já souhlasím s jeho hodnocením personálního stavu ve stanu, zvaném stan s velkými písmeny, popsaném ve zmíněném článku v respektu Věslav Michalik zemřel, Stanislav Polčák je politicky mrtvý, bývalí a současní předsedové a místopředsedové Půta, Gazdík a Farský jsou postřelené kachny, které v jejich politické činnosti blokují politické chyby a trestně právní věci. Zůstává tak Vít Kušan, jenž věděl, ale osobnostně není typem, který by dokázal praštit do stolu a například říci a stan doven. Připomínám, že náhlá předpokládaná přirozená smrt poradenského guru a sponzora pana Michalika představuje pro ministra Rakušana větší ránu, než samotná hlubučková kauza. Ta již od samého počátku indikuje na autora nebo autory neúspěšného o to více drahého příběhu o jízdenkách DPP, o kterém v soudním sporu vůbec nešlo. Proč? Příběh jízdenek DPP začíná v blíže neurčený den v druhé polovině roku 2007 na blíže nezjištěném místě v Praze usnesení Vrchního soudu v Praze ve veřejném zasedání konaném ve dnech 31. srpna a 1. září 2021 4. TO 38 lomeno 21 36 stran A4 Jedná se o tvrzení obžaloby číslo 1, které nebylo prokázáno a obsahuje mimo jiné popis role policie České republiky. Tvrzení obžaloby číslo 2 bylo také neprokázáno a tvrzení obžaloby číslo 3 bylo vyvráceno. V tomto kontextu je zajímavý posudek znalce RNDR Musila, který ohledně emise jízdenek DPP pro rok 2009 uvedl: Pro nový typ jízdenek MHD DPP emise 2009 je nutné zachovat ochranné prvky prvního i druhého stupně bezpečnostní ochran, které se osvědčily u emise 2008 barevný papír, exkluzivní vodoznak, Stokes barva. Takto realizovaná výroba na ceninový papír firma Neograf umožní opět velmi dobré bezpečnostní zajištění předmětných jízdenek a s vysokou možností rychlého a jednoznačného rozpoznání případných padělků. Znalecký posudek z oboru kriminalistiky. Odvětví pravost platidel a cenin z 18.10.2007, svazek 45. Příběhu se podobá začátek příběhu Hlubučka and Company, cituji pana Pečinku. Nevidíme zde popis skutků, ale v některých pasážích jde o předžvíkaný příběh, jenž má navozovat představu, jak to bylo. Proč vůbec státní zástupce Borgula mluví o tom, že z peněz byl zřejmě financován stan? To už je interpretace, která do textu 8.80 stránkové usnesení nepatří a je návodná. Příběh jízdenek a dopravního podniku byl postaven na neprokázané podstatě tří trestních činů. Za prvé porušování povinností při správě cizího majetku, za druhé pletichy při veřejné soutěži a veřejné dražbě, management DPP, společnost Neograf a Coqueville. A ta třetí legalizace výnosů z trestné činnosti. Právníci, advokátní kanceláře a zástupci společnosti Neograf, Kokvil a pan Ritik. V doplnění připomínám, že trestní oznámení pana magistra Lásky ze dne 14. srpna 2012 bylo Českou advokátní komorou kvalifikováno jako kárné provinění s uloženou pokutou 200 000 korun s tím, že pokud se bude dané jednání opakovat, bude vyškrtnut ze seznamu advokátů. Později však bylo rozhodnutí České advokátní komory zrušeno a Láska zůstal nepotrestán. Zajímavé, proč? protože bylo provedeno prověřování mediálních kaus a analýzy magistralásky v rámci všech vypracovaných stanovisek a posudků. Achur a Hajek, Brodec a partneři, Znalecký ústav, Egvita Consulting, akciová společnost, nebylo ani v jediném případě identifikováno jakékoliv porušení právních předpisů ze strany managementu dopravních podniků, či jeho dodavatelů ani vznik jakékoliv škody. Za to ale vznikly nenahraditelné zdravotní a materiální škody 17 občanům České kotliny. O jejich osud se dodnes nezajímá ani jedno 1% z 11 295 politicky korektních mediálních zpráv. Proto mediální analýza příběhu dopravních podniků bude v kontextu propagandy moderně zvané strategická komunikace a očekávaných očkodění předmětem samostatného příspěvku s funkcí varujícího majáku. Jako příklad dnes uvádím aktéra, inženýra Vladimíra Situ mladšího. Ten byl v hodnocení důkazů označen soudem jako nevěrohodný svědek, který umenšuje svou roli, lhal o ceně, věděl o provizích, byl zodpovědný za smlouvu s DPP, lhal soudu o podstatných okolnostech, tři roky mlčel, policii selektivně předkládal dokumenty a tak dále. Cituji. Výpověď svědka inženýra Vladimíra Sity u hlavního líčení tak soud Vzhledem k výše uvedeným rozporům a současně i vzhledem k tomu, jak soud vnímal výpověď tohoto světka v hlavním líčení z hlediska zásady ústnosti a bezprostřednosti, nehodnotí jako věrohodnou. Nabízí se otázka, proč má daňový poplatník platit očkodné ve výši 679 000 korun osobě s určitou rolí v nezdařeném příběhu státního zástupce Borguly? Připomínám dvě skutečnosti. Za prvé, jedná se o očkodné v kauze, která s jízdenkami souvisela. Údajné tunelování Neograf prostřednictvím firmy City Mladšího Avium Partners přes kterou si vyplácel mimo jiné provize za zprostředkování dodávek hologramů na výrobu jízdenek pro DPP. Za druhé, státní zástupce Borgula řeší i novou pražskou kauzu a příběh stan v nekonečné moderní realistické sáze České kotliny 21. století. Doságy patří i seznámení širší veřejnosti s důkazy soudních řízení. A hospodařením nového vedení DPP po odchodu ředitele Martina Dvořáka se spolupracovníky. Ti všichni jsou v příspěvku Respektu 25 lomeno 2022 označeni jako gangstři, nehledě na pravomocný sprošťující rozsudek Vrchního soudu. Je na čase, aby mediální aktéři, včetně pana Pečinky, respektovali rozhodnutí soudu v rámci profesionální etiky nebo pomocí trestu a nabízeli srovnání, otázky a případně i možné odpovědi. Například na otázku, proč nástupci ve vedení DPP dnes požadují 3 miliardy korun ročně na provoz a Bůh ví na co ještě. Proč program ČT s výroky doktora Vlasáka o tom, že novinářem Pečínkou charakterizovaní obviněné osoby v kauze jízdenek DPP jako gangstři jednali s potřebnou péčí řádného hospodáře, zmizel z dosahu veřejnosti krátce po odvysílání a kromě fiktivní moci ČT nikdo neví, kam zmizel a kde se nachází. Kromě uvedeného pokračování příspěvku bude obsahovat některé životní příběhy a vztahy lidí v pozadí Kmeť, Janků, Oumert, Švárc, Broš, Janeček starší, Spravodajec a voják, v letech 2004-2006 ředitel Úřadu pro zahraniční styky a informace Randák, známý mimo jiné i citátem z 8.7.2011 z třetí části rozhovoru pro časopis FinMac. Státní zástupce dokáže policistům jejich práci tak znechutit. Pánové, ještě je potřeba došetřit tohleto, tady jste udělali procesní chybu, tohle já vám nemůžu uznat, znova. A že si po nějaké době prostě řeknou, než abychom tady ze sebe dělali voli, to se na to můžeme vykašlat. V tu chvíli se případ odloží a je po starostech. Pánové šlachta a bývalý primátor Prahy Svoboda, známé dámy Krešlová s vazbou na bojovníka proti korupci Randáka, ex vazbami na Slušovice, Kampaň Tůma a jiné, a za oceán nasměrovaná vrchní státní zástupkyně vrchního státního zastupitelství v Praze paní Berdáčová a spolek Lípa, abych jmenoval jenom ty výrazné aktéry, doplňují mozaikový obraz společnosti, včetně začátku konce nečasové vlády, velké kauzy v tedy velké řízené protikorupční revoluce, proces o jízdenkách DPP a také příběh o stanu, a další příběhy čekající na odhalení v nekonečné moderní realistické sáze české kotliny 21. století, na jejímž pokračování se podílí i fialová vláda premiéra Fialy. Závěr Premiér Fiala a jeho vláda by neměli ignorovat radu pana Randáka, důležitého aktéra v kauze jízdenek DPP, obrněného členstvím ve správní radě nadačního fondu proti korupci, které získal v březnu 2011 a danou v citovaném rozhovoru. Na každého se něco je, to není problém. Informací se ženete spoustu a pak je stačí jen šikovně pospojovat, aby daný člověk na veřejnosti vypadal buď to jako úplný blbec, který není schopný ani sám koupit rohlíky, anebo jako zločinec. Samozřejmě potřebujete mít kontakty v médiích, ale to není problém. Souhlasím s panem Randákem, že peníze otevírají dveře k médiím a doplňují ho krátkým citátem z rozhovoru pro FinMAC CZ, protože povrchní analýza dosavadního postupu policie zbuzuje u mě dojem podobný tomu z kauzy jízdenek DPP jako kdyby už ona sama chtěla z kriminální kauzy rovnou udělat politickou aféru. Proč? Za prvé, cituji, pomohlo by snad jen jediné zavírat, zavírat, zavírat. Jenže když tady nefunguje ani policie, ani státní zastupitelství, tak nikoho nezavřete. A jsme zpátky u kauzy drobil. Policie sice zafungovala, ale stačilo, aby někdo zatahal za provázky a bylo to konečná. Za druhé, je potřeba prověřit, kdo chce nebo by mohl mít zájem v současné politické a hospodářské situaci EU a ve světě v české kotlině vládnout. Za třetí, usnesení o zahájení trestního stíhání pražské kauzy vypracované policejním radou pod plukovníkem Janem Zbrojkou, které má 880 stran, obsahuje motivy, trestné činy, ale žádnou velkou ránu a trpí klasickými policejními a vyšetřovacími problémy. Aktéři mluví o korupci na zachycených nahrávkách od poslechů, ale důkazy pro předání peněz nejsou. Metoda, kdybychom je neusvědčili, tak je aspoň znemožníme, má i nadále v policejní praxi nejenom České kotliny své místo. Na blogu. Michala a Petra vyšel článek Michaela Svatoše. Ten článek vyšel už 30. května, ale je tak zajímavý, že stojí za to si jej i po měsíci připomenout. Přečíst nebo poslechnout. Šok. Pro koho pracuje česká vláda? Burziáni tvrdí, že kapalný plyn se do Evropy nedá dopravit stejně jako ropa. Už jste někdy slyšeli sumu 46 bilionů 672 miliard korun? Asi ještě ne. Tak za tuhle sumu se dá v Česku postavit 11 milionů 668 000 bytů, každý za 4 miliony. Můžu vás ubezpečit, že tolik bytů ani v celém Česku není. To číslo si také můžete představit jako 106 000 korun, které bude muset každý Evropan zaplatit do Bruselu, včetně všech dětí, uprchlíků, důchodců, úředníků a neziskovčíků, kteří jsou vypláceni z vašich daní. Zaplatit, protože celou tuhle sumu plánuje Evropská unie utratit jenom na to, aby nahradila dovoz 12,7 celkových ročních dodávek ruského plynu do Evropy. A samozřejmě, že těchto 106 000 korun bude muset každý Evropan ještě splatit i z úroky, protože Brusel si hodlá tyto peníze půjčit od bankéřů a potom je od vás vybrat v platbách za ještě více zdražené energie, než jsou zdražené teď. A pozor! Těchto 106 tisíc korun není cena za budoucí zdražené zdroje, to je jenom cena za vytvoření nových elektráren, plynových terminálů, drátů vysokého napětí, trafostanic a rozvoden, které vám tuto novou neruskou energii, která nahradí 12,7% roční spotřeby ruského plynu v Evropě, rozvedou do domů a továren. Tak tohle všechno spočítali američtí finanční analytici a zaradovali se, protože si jejich klienti bankéři řádně namastí na Evropanech svoji kapsu. Samozřejmě díky Bruselu. Než se posuneme dál, v pořadu ve kterém vám i na dalších příkladech vysvětlíme, jak nás, Čechy a Slováky, Brusel nemilosrdně zdírá o biliony korun, vysvětlíme, na co Brusel potřebuje onu šílenou sumu, 46 bilionů 672 miliardy korun. Jinak tu sumu spočítali v Bruselu američtí bankovní analytici a taky k ní poznamenali, že bude ve skutečnosti nakonec dvojnásobná, protože jakmile Brusel začne svůj mega nesmysl stavět, tak vzroste natolik poptávka po všech stavebních a průmyslových výrobcích, že ty dvojnásobně zdrží. Že zřejmě ani Čína je už nedokáže dodávat Bruselu v potřebném množství. A cena bude ještě větší než dvojnásobná, protože nedostatek stavebních a průmyslových materiálů, způsobený výstavbou mega nesmyslu, rozpoutá v Evropě takovou inflaci, že si ji už ani analytici raději neodvážili počítat. Tedy, co hodlá a za kolik Brusel postavit, aby se pomstil Putinovi? 452 miliard eur bude stát instalace 411 gigawatů solárních panelů, které nahradí 9 miliard kubíků ruského plynu ročně. Celkově to představuje investici 11 bilionů 752 miliard korun a tato mega investice pouze nahradí 5,8 ruského plynu dováženého do Evropy. 820 miliard eur bude stát instalace 490 gigawatů větrníků, které nahradí necelých 11 miliard kubíků ruského plynu ročně. Celkově to představuje investici 21 bilionů 320 miliard korun a tato mega investice pouze nahradí dalších 6,9 ruského plynu dováženého do Evropy. 525 miliard eur, tedy 13,6 bilionu korun, budou stát investice do přenosných soustav, takto vyrobené elektřiným zákazníkům. Jelikož se ale těmito všemi investicemi podaří nahradit pouze 12,7 do Evropy dováženého ruského plynu, bude třeba dalších stovek miliard investic do nových terminálů pro vykládku skapalněného plynu v přístavech do plynovonů pro distribuci tohoto plynu a do vybudování obrovských podzemních zásobníků plynu, protože když nebude foukat vítr nebo svítit slunce, což je v Evropě běžné, bude se muset uskladněný plyn posílat do plynových elektráren, které nahradí nefunkční větrníky a solárníky. Další šílený bruselský plán, před kterým američtí burzovní analytici varovali, je nahradit dovoz ruské ropy do Evropy. Podle agentury Bloomberg se američtí břidlicoví ropní magnáti vyjádřili prostě: Americká ropa těžená z břidlic není schopná nahradit ruské dodávky ropy na světový trh. Protože není v USA dostatek písku a trubek, a díky tomu nedostatku písku a trubek, který potrvá podle analytiků dva roky, nebude možné nové verty v břidlicové pánvi, kde probíhá americká těžba, otvírat. Zisky ze současných amerických břidlicových vrtů se navíc nebudou používat jako zdroj investic pro otevírání nových vrtů, protože se vyplácejí akcionářům vrtů protože ti v minulých několika letech utrpěli díky nízkým cenám ropy ztrátu 300 miliard dolarů a teď jsou rádi, že mohou splatit dluhy a konečně si namastit kapsu. Jinak řečeno, jelikož se těžba americké břidlicové ropy majitelům vrtů vyplatí až při ceně 70 dolarů za barel, musí nejdříve získat zpět miliardy, o které přišli za posledních pět let, Kdy se ropa prodávala za průměrných 50 dolarů za barel? Dalším problémem je Biden a jeho demokraté, kteří zastavili dotace na rozvoj těžby, zvyšování americké produkce ropy doslova sabotují, místo aby ho podporovali. Náklady na těžbu ropy jsou na barel tyto: Saudská Arábie 17 dolarů, Rusko 32 dolarů a 10 dolarů je k tomu Putinova dáně celkem 42 dolarů za barel, těžba z mořského dna má náklady mezi 50 až 63 dolary, frakování břidlic v USA stojí 60 až 70 dolarů za barel. Z čehož plyne, že Putin si může dovolit ze současné ceny 112 dolarů za barel slevit 28 a stále ještě vydělává víc než Spojené státy. Poté, co EU embargoval ruský vývoz ropy do Evropy, Začala Čína od Ruska nakupovat denně o 750 tisíc barelů ropy víc. Pro vaši představu, USA jsou schopné letos koncem roku vyprodukovat 800 tisíc barelů ropy navíc, tedy nahradit tu ruskou ropu, která zamířila z Evropy do Číny. Čína tak bude díky Bruselu nakupovat za diskontní ceny a EU za americké ceny. Další ruská ropa ale zamířila do Indie. Podle indického ministra ji Indie nakupuje za trošku méně než 100 dolarů za barel, tedy se slevou asi 15 dolarů za barel. Indie je třetí největší světový dovozce ropy a nyní odebírá z Ruska 480 tisíc barelů denně. A oba státy finalizují dohodu o velkém navýšení ruských dodávek ropy, ale za cenu 70 dolarů za barel. Putin tak stále bude vydělávat 28 dolarů na barelu denně. Podobná jednání o zvýšení dodávek ropy výměnou za nižší ceny vede Rusko také s Čínou. 23. května ropný minister Saudské Arábie princ Abdulazin bin Salman oznámil, že OPEC zvýší produkci ropy, pokud se svět dohodne s Ruskem – a že za současné vysoké ceny ropy mohou ne producenti ropy, ale politici tím, že ropu a výrobky z ní zatěžují vysokými daněmi a tím, že místo toho, aby investovali do nových těžebních vrtů a rafinérií, preferují čistější energii? Současný nedostatek ropy na trhu a její vysoké ceny jsou tak podle prince Bin Salmána dílem politiků a navíc Saudská Arábie trvá na tom, že obchod s ropou a plynem musí být oddělen od politiky, tedy od sankcí. Všeobecně tedy vidíte, že s ropou to vypadá tak, že EU bude nakupovat drahou ropu a Čína s Indií levnou ropu. A Saudové jsou mazaní obchodníci, kteří si spočítali, že euroamerický Green Deal znamená hrozbu pro jejich prosperitu a Rusko, Čína a Indie znamenají jejich skvělou budoucnost. Brusel nakonec svojí politikou dokáže jenom to, že se v Evropě zavřou všechny továrny ještě dřív, a než se zavřou všechny benzínové pumpy, protože o předražené evropské výrobky už nikde nebude zájem. Indie a Čína zboží dodají rychleji, levněji a nebudou přitom ani hrozit žádnými sankcemi. Putin přitom ovšem o své miliardy nepřijde a až Brusel zkrachuje – obnoví o to snáze slávu a rozsah ruského impéria. A to vše díky bruselským úředníkům a neziskovčíkům. Ovšem to není všechno. Vláda českých lidojedů hodlá postavit nebo si pronajmout v Německu anebo v Polsku přístav na vykládku skapalněného plynu a tvrdí, že do roka a do dne ho začne do Česka, z Polska nebo z Německa dovážet místo ruského plynu. Inu tenhle plán mohli vymyslet jenom, jak se říká v námořnické hantýrce, suchozemské krysy. Skapalněný plyn LNG hodlá Fiala do těchto polských a německých přístavů přivážet z Kataru. Jenže podle expertů na světovou přepravu skapalněného plynu není hlavní problém si postavit námořní plovoucí terminál a není ani největší problém nakoupit někde v Arábii nějaký skapalněný plyn. Problémem je sehnat loď, která ten plyn z Arábie do toho polského nebo německého přístavu dopraví. Lodě totiž nejsou, protože nikdo před několika lety nepočítal, že bude třeba do EU vozit z Arábie skapalněný plyn. Leto sice vypukl boom výstavby, ale jsem zvědav, jak si Česko s očekávaným nedostatkem lodí poradí. A protože s tím nikdo nepočítal, tak ani nejsou postavené doky, ve kterých by se tento zvýšený počet lodí pro přepravu plynu do EU najednou postavil. Takže Fiala nejspíš bude mít přístav a bude mít i plyn, ale nebude mít žádnou loď. A tak budeme nakonec platit mastné arbitráže a penále, protože si Fiala chce smluvně pronajmout přístav a smluvně si chce pronajmout zpracovatelskou kapacitu na skapalnění plynu v Arábii. Ovšem už ho ani jeho úředníky nenapadlo, že si také musí k tomu smluvně zajistit lodě. A už vidím, jak to dopadne. Nějaký zpřátelený SRO anebo kyperská firmní schránka podepíše závazek, že ten plyn do fialových přístavů dopraví, zinkasuje zálohy a dotace a až přijde na lámání chleba a lodě budou muset vyrazit, tak se změní jednatel a majitel firmy a žádné lodě nebudou. To se v Česku stalo za vlády ODS nebo ČSSD tolikrát, že bych se ani nedivil, aby to zase někdo nevymyslel a nějaký úředník nepodepsal. Ono se totiž asi opravdu vyplatí naložit skapalněný plyn v Arábii, proplout Suezem, Gibraltarem, anglickým kanálem a zamířit do Baltu a tam vykládat. Námořní vzdálenost z přístavu Doha v Kataru do přístavu Svinoušče v Polsku je 8096 námořních mil. Průměrná rychlost LNG lodi je 10 mil za hodinu. Popluje tedy 34 dní tam a 34 zpátky. Celkem 68 dní. Námořní vzdálenost z Kataru do Šanghaje je 6814 námořních mil a loti popluje tam a zpět jenom 650 dní. Do Hongkongu a zpět popluje jenom 52 dní. Do indické Bombaje je a zpět dokonce jen 15 dní. Jak vidíte, ne náhodou mazaní Číňané začínají dovážet ruský skapalněný plyn z Kamčatky, kde Putin už postavil terminály, protože je to blíž a loď toho za rok přepraví více. Fialův plán nakonec ze všeho nejvíc ocení Putin. Ten staví na břehu Baltu v Ústluze další obrovský terminál na vývoz plynu LNG z Ruska a dokonce si nechal už postavit jedny z největších lodí na přepravu tohoto plynu. A co udělá námořní kapitán, který vyloží český fialův plyn v Polsku, poplave 34 dní zpátky na prázdno, a nebo popluje tři dny do Ústlugy a naloží tam ruský plyn LNG a dopraví ho za 630 dní do indické Bombaje. Tahle fialová trasa Katar, Polsko, Rusko, Indie, Katar trvá 80 dní plavby a z toho 70 dní je tanker na přepravu LNG plně naložen. Tomu říkají všichni rejdaři biznis. Normálně plavou LNG tankery jen 50% plavby naloženy. Tady se poplave 87,5% naloženou lodí. Češi tak možná Putinovi zaplatí celou slevu za plyn dodávaný Indii a jak známo Brusel, Němce a Holandiany takhle vytížený tanker bude někomu z nich samozřejmě maskovaný přes nějakou mazanou firmní schránku na Bahamách a plující pod vlajkou pobřeží slonoviny. Jinak abyste si nemysleli... Rusko vlastní třetí a čtvrtou největší loď na přepravu LNG a celou flotilu menších. Samozřejmě, že oficiálně se plaví pod vlajkou Liberie, takže nepodléhají sankcím. Putin je jistě rád Fialovi nebo Německu na přepravu jejich katarského plynu do Polska či Německa půjčí, ovšem nechápu další divný Fialův plán. Jak jsem zjistil, chce LNG dopravovat loděmi do litoměřic a tam odkapalňovat a napouštět do českých trubek. Loď na přepravu LNG z Kataru do Polska, aby se přeprava vyplatila, musí být velká. Tak 300 metrů délky, 45 metrů šířky a 9 metrů ponoru. Taková loď do litoměřic nedoplave. Jak Fiala po rozšíření splavnosti Labe plánuje, ani kdyby Miloš postavil Milošův říční kanál Labe Dunaj, a v Česku zuřily milion leté povodně. Přeložit tenhle náklad na nějaké polapské parníky by znamenalo takovou zácpu parníků na laby, že by voda přestala z Česka otékat a od děčí na poprahu by se rozlilo opravdové pirátské moře a piráti by konečně našli smysl své strany a mohli začít tyhle polapské parníčky, které mají do centrály Čepra v dovážet dovážecka plyn LNG, přepadat a vymáhat od české vlády výpalné, jak to ještě nedávno dělali jejich kolegové somálští piráti. Jak vidíte, nápady české vlády jsou opravdu ekologické, ekonomické a geniální. Putin tak bude české vládě lidojedy jistě moci brzy vyznamenat za jejich hrdinský příspěvek ke kolapsu Evropy a k obnově ruského impéria. Pozor! Jednání o dovozu katarského plynu do Česka zahájil v březnu 2022 hradní kancléř Vratislav Minář, který tam odletěl osobně pozvat tamního emíra k návštěvě České republiky. A Minář uspěl. A od té doby jsou Miloš a Fiala kámoši. Takže Putinovi kámoši z Milošova hradu zajišťují dodávky katarského skapalněného plynu do Česka, aby poškodili Putina aby na jeho plyn mohly být uvaleny sankce. Tak to se mi nějak nezdá. To mi připomíná dobu, když Milošův hrad vyslal v roce 2014 trestně stíhaného zloděje Petra Malého do Tadžikistánu. Petr Malý krátce před cestou do Tadžikistánu ukradl českou státní naftu uskladněnou ve své firmě Victoria Group v Německu a to zřejmě proto, aby částí svého lupu vyplatil dluh Tadžikistánu vůči České republice a minister vnitra Hamáček tak mohl odletět do Tadžikistánu vyjednat nové české exportní smlouvy, které by nemohly být pojištěny českou státní pojišťovnou EGAP, kdyby dluh nebyl vyplacen. A tak by nebyly peníze na výrobu exportních dodávek. Za vyjednání vyplacení tohoto dluhu dokonce Miloš Zeman toho zloděje Petra Malého veřejně v roce 2014 pochválil, přestože už všichni věděli, že česká státní nafta zmizela. Šlachtovo UOOZ od toho mělo moc pěkné odposlechy, proč a jak ta nafta zmizela od osob, co jí kradli, jenže šlachta se tak bál, že se z případu 23. prosince 2013 mazaně vyvléknul a předhodil mě s manželkou mafii. To už je historie české státní nafty, která nenávratně zmizela, ačkoliv někdejší předseda vlády Fischer v odpovědi na parlamentní interpelaci osobně zaúkoloval BIS, aby ji hlídala – aby druhý odsouzený zloděj v případu Lubomír Novotný ve spolupráci s Martinem Nejedlým neukradli. Jak vidíte, nafta byla Novotným a Malým ukradena a rozsudek krom viny obžalovaných také hovoří o naprostém nepořádku ve státní správě hmotných rezerv a neschopnosti policie. Rozsudek taky neřeší jenom ukradenou naftu a ne ukradené daně, tam nešlo o desítky milionů, ale o miliardy. Jenže tohle už míří na jiný vyšší politický cíl než je Miloš a jeho parta. V každém případě, když byl Miloš v Tadžikistánu, ku podivu s ním tam zase cestoval podezřelý z kauzy Verbětice a stopy z Tadžikistánu přímo k výbuchu, takže bych si dával pozor na to, že najednou Putinovi hradní kámoši vyjednávají dodávky katarského skapalněného plynu do České republiky. Protože to nebude asi jen tak žádná obyčejná kulička, když se oni tři perou, abych tak citoval nezapomenutelného Jana Vericha z Pekařova císaře a císařova Pekaře. PS. Více v článku na Ironetu. V části Victoria Group je přesný, vím proč, a až jednou manipulátoři CZ nebo elfové vydají stejně precizní analýzu, budou si konečně moci říkat novináři a ne manipulátoři. K tomu ale nikdy nedojde, řekl bych. Že jsou Fiala a Zeman staří parťáci není pro znalce překvapením, ale i vy si můžete připomenout, jak Petr Fiala chválil v roce 2015 Milošovi cesty do Číny. Inu biznis je biznis a lidská práva do něj nepatří, že? A hlavně ta vaše. Moje poznámka. Tento článek je doprovázen fotografií, kde indické havířky zpracovávají indické uhlí. V Česku tohle bylo vidět naposledy ve 30. letech minulého století. Ale jdeme dál. Indie má málo uhlí a aktuálně jí hrozí zastavení 10% uhelných elektráren. EU nechce už žádné další ruské uhlí, ale bude muset dovážet mnohem dražší uhlí asi z Austrálie. Indie dostane na ruské uhlí asi za slevu. Ale to je jedno. Drahé ceny energií v EU povedou k chudobě, levné ceny energií v Indii k prosperitě. Dejte si pozor, ať jednou Indové nekoukají na podobné fotky, jak evropané kladívky zpracovávají uhlí. Pojďme dál. Když jsem v našem takzvaném mainstreamu viděl, jak se ti naši prestituti zajíkají nadšením, jak Rusko zbankrotuje, tak jsem se včera podíval do Al Jazeera a přečetl si článek o tom, že Rusko popírá nesplácení dluhu, obvinuje západní finanční agenty. A tady ten článek je. Ruské ministerstvo financí požádalo zahraniční držitele dluhopisů, aby hovořili přímo s těmi, kteří zadržují své platby. Rusko odmítlo názory, že by poprvé za více než století nesplácelo svůj zahraniční dluh a řeklo investorům, aby si pro hotovost, o níž Moskva tvrdí, že byla zaslána, ale držitele dluhopisů jí nedostali, šli k západním finančním agentům. Bílý dům v pondělí uvedl, že Rusko poprvé od bolševické revoluce nesplatilo své mezinárodní dluhopisy, protože rozsáhlé sankce uprostřed války Moskvy proti Ukrajině fakticky odřízly zemi od globálního finančního systému. Prohlášení o selhání jsou absolutně neopodstatněné, řekl mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov v pondělí v telefonátu s novináři a poukázal na květnovou výplatu forexových kuponů. Skutečnost, že Euroclear tyto peníze zadržel a nepřinesl je příjemcům, není náš problém. Neexistují absolutně žádné důvody proto, abychom takovou situaci označili za default, řekl. Euroclear na žádost o komentář neodpověděl. Rusko až do minulého týdne platilo za své eurobondy v cizí měně, přesto se jeho květnové převody dolarových a eurových kupónů k investorům nedostali. Moskva dluží 100 milionů dolarů na úrocích z jednoho dluhopisu v dolarech a jednoho v eurech, který měl být původně splatný 27. května. V pondělí ruské ministerstvo zahraničí uvedlo, že akce zahraničních finančních zprostředkovatelů jsou mimo kontrolu ruského ministerstva financí a řeklo zahraničním držitelům dluhopisů, aby mluvili přímo s těmi, kteří zadržují platby, které Moskva údajně provedla. Nepřijetí peněz investory nenastalo z důvodu nezaplacení, ale v důsledku jednání třetích stran, což není přímo v emisní dokumentaci uvedeno jako výchozí stav, dodalo ministerstvo. Prezident Vladimír Putin minulý týden nařídil, že dluhové závazky budou považovány za splněné, jakmile bude provedena platba v rublu rovnající se splatné částce na Forexu. Držitele dluhopisů by si museli otevřít účet ruské bance, aby takovou platbu dostali. Finanční jaderná bomba Skupina sedmi hlavních západních mocností zakázala transakce s Ruskou centrální bankou a zmrazila její aktiva držená v jejich jurisdikcích v hodnotě asi 300 miliard dolarů poté, co Rusko v únoru napadlo Ukrajinu. Někteří západní politici vyzvali k zabavení zmrazených ruských rezerv k obnově Ukrajiny a byl to takový nápad, že dva vysoce postavené ruské finanční zdroje uvedli, že věří, že stojí za pondělním oznámením platební neschopnosti, kterou Moskva považuje za umělou. Oznámením neplnění mohou tvrdit, že sankce fungují. Ekonomicky, finančně by mohl být majetek zabaven legálně, uvedl jeden ze dvou zdrojů. Mluvčí Kremlu Peskov v pondělí zopakoval, že ruské rezervy byly zablokovány proti zákoně a že jakékoliv pokusy o jejich použití by se rovnaly přímé krádeži. Věřím, že proti nám byla použita finanční jaderná bomba. Žádná země v dějinách lidstva nezažila takový tlak sankcí jako nyní Rusko, řekl minulý týden náměstek ruského ministerstva financí Aleksej Mojsejev. Nejsem ekonom, nejsem honěný v mezinárodním právu v této oblasti, ale i přesto si dovolím malou poznámku. Nezdá se vám to celé jako pakárna? Nějak mi to připadá, jako kdybych někomu půjčil pěti kilo, potom se mu vyhýbal, aby mi ho nemohl vrátit a já pak chodil po světě a vykřikoval něco o tom, jak je to hajzl, že nesplácí své dluhy. A představte si, až se této zhovadilosti chytí naše cizí banky. Představte si, že budete splácet hypotéku na barák a banka si najednou vymyslí nějaký idiotský důvod, kvůli kterému si nebude chtít vzít vaši zpátku. U nás je totiž možné úplně všechno. A pak o vás ta banka bude vykládat, že jste dlužník a nechá vám ten dům sfendovat. Že by se u nás nenašla nějaká exekutorská hyena, která by se k tomu propůjčila, silně pochybuji. Četka vydala zprávu, že Praha 3 požádá magistrát hlavního města, aby přejmenoval Koněvovu ulici na Hartigovu podle prvního Žižkovského starosty. V úterý o tom rozhodli zastupitelé městské části. O přejmenování rozhodne Rada hlavního města na základě doporučení magistrátní místopisné komise, která už dříve Prahu 3 informovala o tom, že se změnou názvu souhlasí. Krok na úterním jednání kritizovali například zastupitelé Hnutí Ano. Dnešním rozhodnutím zastupitelé s přejmenováním souhlasili a požádali místopisnou komisi, aby jim doporučila Městské radě ke schválení. Je doba velký změn. Je doba přejmenovávání. Já tedy nevím, ale neměla by se ta Žižkovská radnice kouknout do budoucnosti. Přejmenovat koněvku na Hartigou se mi zdá spozdilé, protože nereflektuje zážnou budoucnost. Neměli by tu ulici přejmenovat na štráze Stefana Bandery? To je přece ten správný hrdina. Pokud tou ulicí projedete, tak si myslím, že díky tomu, co s ní v posledních letech provádějí, by nejpříhodnější pojmenování bylo rozkopaná nebo magistrátní blbosti. Je ovšem nutné upozornit na to, že Žižkovská radnice zaujala pevný postoj, nedala se zvyklat a rozhodla moudře dle názoru občanů tamo i jinde žijících. Ta v posledních měsících uskutečnila průzkum ohledně názoru na změnu názvu. Radnice oslovila 4983 lidí, z nich si doporučený dopis převzalo 3689. Reagovalo 944 lidí a 71% z nich se vyjádřilo proti přejmenování. Takže 71% hlasujících bylo proti, tak to přejmenujeme. Inu pražská logika. Nemáte pocit, že si ti, které jste si zvolili, z vás dělají srandu? Nejsou náhodou ti, co to odmávali v podzimních volbách na vykopání zradnice? A na závěr jenom krátce něco o vodě. Obrázek si udělejte sami. Čerpal jsem z nadačního fondu o vodě. Voda není prodaná a vodovody také vlastníme. Za co vlastně těm koncernům platíme? Jak vlastně ty zahraniční koncerny na naší vodě vydělávají? Jsou uzavřené často vazalské smlouvy, kterými korporace ovládly peněžní toky z vody, ale jsou uzavřeny na dobu určitou, takže celý systém jde napravit. Voda jako taková není prodána. Lež, že voda je prodaná, šíří mezi lidi záměrně darebáci, aby lidé rezignovali na nápravu. Vodárenské potrubí také není prodané, je z 90% v rukou měst. Zahraniční korporace si ho od měst pronajímají mnohdy za symbolické nájemné. Korporace mají v rukou jen v čase končící smlouvy, proto stojí u našich studní, dodávají nám naší vodu a za to inkasují naše peníze. Soudy nám navíc potvrzují, že k podpisu těchto smluv došlo často protiprávním jednáním. Koncerny inkasují zisk z prodeje vody, ale investice do rozvodné sítě zůstaly dál na městech a my je platíme v ceně vody a zdaní. Za vodu tak platíme dvakrát. V poplací za vodné a stočné a zdaní, ze kterých města dotují investice do infrastruktury. A jsme na konci dnešní hodinové procházky mediálním prostorem. Co mi už teď jen zbývá? Loučení. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se pro dnešek loučí a na setkání ve čtvrtek se těší ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nasledanou.